Upravený bazén Laguna v Třebíči opět slouží veřejnosti. Po letní technické pauze přivítají návštěvníky nové vstupní prostory a opravené šatny. Do krytého bazénu v Třebíči vás pustí nové turnikety, které jsou už součástí budoucího akvaparku. Vstupenkou je elektronický čip, který má podobu náramkových hodinek. Slouží zároveň jako klíč ke skřínkám a také jako peněženka. V areálu si pomocí tohoto čipu už brzy koupíte i jídlo a nápoje. Od listopadu se služby navýší o wellness zónu, zábavní centrum a tobogán, který bude třetí nejvyšší v Česku a bude 150 metrů dlouhý. Tobogánová věž bude navíc sloužit i jako vyhlídková.